GS1 Czech Republic je jediné autorizované pracoviště pro registraci do systému GS1 na území České republiky. Hlavním posláním GS1 Czech Republic je komplexní podpora implementace standardů systému GS1 do obchodní praxe. Nejvyšší formou vzájemné spolupráce je tzv. Partnerský program. Jeho cílem je pravidelné vzdělávání zapojených firem, sdílení nejnovějších poznatků ve vývoji standardů, ale také jistota profesionálního přístupu vůči uživatelům a propagace partnerských společností na trhu. GS1 Czech Republic spolupracuje s celou řadou technických a technologických společností, které zajišťují realizaci konkrétních řešení u koncových uživatelů. V současné době zaručují nejvyšší kvalitu poskytovaných služeb a řešení akreditovaní partneři. Jedním z nich je společnost Codis. Je na českém trhu předním systémovým integrátorem v oblasti automatické identifikace. Codis dodává komplexní řešení s využitím čárového kódu a RFID technologie zahrnující vývoj a dodávku softwaru i hardwaru, implementaci bezdrátových sítí, konzultace, servisní služby a dodávky etiket či karet. Společnost Codis je zárukou profesionálního přístupu a kvality v oblasti automatické identifikace, sběru a sdílení dat. GS1 Czech Republic doporučuje uživatelům systému GS1 spolupracovat při přípravě projektů a zavádění řešení na bázi standardu GS1 s proškoleným akreditovaným partnerem.